Ahoj, takže jsem zpět zase v této báječné hře, která se jmenuje Minecraft a jsem tu zase s modem Minezy. Doufám, že máte radost, protože dneska nás čeká zase zajímavé dobrodružství. Uvidíme, jestli přežijeme celý tento díl a nebo budeme zase začínat od znovu. Tak, ale mohlo by se nám podařit trošku přežít. Minule jsme skončili. Já ukážu mapku. Tam napravo vidíte takový ten baráček, tak tam byl ten hřbitov a ten domeček. A já jsem vlastně šel lesem kousek dál a zjistil jsem, že tady. Oh, jsou zombíci. Tady vlastně je další budova, takže jsem si říkal, že se sem půjdeme podívat. A myslím si, že bychom se mohli nějak dostat dovnitř, ne? On tady je taky voda. Tak si dáme tady. Já se napiju totiž, aby jsme zbytečně neumřeli žízní. Pojď, kde se ještě zdrojí? Tak tady. Vezmeme si do ruky motiku. Poprvé jsem potkal melouny, tak si je hnedka natěžím, když žrádla mám mraky. Tak a utíkám takhle tím směrem. Tím. Tak, takhle. Takže doufám, že potkáme nějakou zajímavou akci. Asi by to chtělo trošku lepší meč. Což by určitě bodlo. Takže nějaký dům, tam železný meč, železný brnění a lahvičky na vyléčení. Luk s nějakým zajímavým enchantem a jdeme na to. To by bylo paráda, co? Ale o tom se nám může nechat zatím jenom zdát. Prolezeme tady tu zříceninu. No, jinak jsem četl k Mindy takovou věc a to bylo o tom, jestli vlastně ten svět je generovaný, tak ne. Opravdu všechno, co tady vidíte, všechny ty budovy a všechny ty místa, tak se dělalo ručně. Jo, což znamená, nevím, jestli na to měli něco přece jenom, aby třeba vysázeli stromy, ale vypadá to, že fakt běhali a sázeli to, jo, což je vidět, že je to nesouměrný, takže je to možný, že, nebo možný spíš určitý, určitě to dělali a ten svět je fakt jako výborně postavený, za což poklona pro tvůrce tohohle módu. A přímo na stránkách Mindy už jsou další módy. Mód s duchama a pak ještě poslední vyhrává, nebo jak se to jmenuje. To ani jeden z nich jsem nehrál, ale říkal jsem si, že bych to vyzkoušel. Uvidíme, jestli se k tomu někdy v budoucnu dostaneme, takže bychom třeba i, že bych třeba i nahrál některý ten díl. Nevím, nic neslibuju zatím. No. Slyšeli jste to? Aha. Asasina zabili zombíci. Tak pojď, asasine. My tě taky zabijem. Z toho by mohlo něco vypadnout, ale já potřebuji dát pryč ty zombíky. Jo. Vím, že tady jich jak. Tady jich je jak na to. Pojď, pojď. Au. Ne, nechci umřít. Fuj. Uf. Nemám. Nemám nic, co by mě vylečilo, ale trošku hladu.
Tak, jestli potkáme někoho zlýho a on se o nás otře mečem, tak asi umřem. Ne, já nechci. Já bych chtěl ten neděl přežít. Tady je zombíku. Pryč, pryč, pryč. Tyjo, tady jich je nějak moc teďka najednou. A teď je poledne, tady by neměli být, ne? Možná protože se tady prohnal někdo, tak se spawnuli. A? Tak, naštěstí se o mě neotřel mečem a můžeme přežít dalších pár vteřinek. Zombíci na pravo boku, jdeme, jdeme, mizíme. Žízeň na 13. Pomalinku, pomalu. Před náma je nějaká boudička. Mažem pryč. Jo, myslím, že tady jsme už jednou byli dneska. Ne? Ne, co to kecám. Dneska jsme začínali tam. Už se mi to všecko plete. To bude asi tím, že nahrávám druhý díl za sebou. Ale se to nějak divně vykresluje celý. Tam máme objekt našeho zájmu. A bylo by fajn být trošku hladovej. Sakra, již tady jsme nic. Trubička bývá tady. No, ale nic mi nepomohla teda. Vás tady, pánové, nechci. Děkuji. Ale nemám zájem. Tak, myslím, pryč. Myslím si, že já už si to fakt moc nepamatuju, ale už tady kousek by mělo být nějaký další městečko nebo vesnička, tak uvidíme, kam dojdeme. Tady něco kolem cesty, tak se tam jdem mrknout. Kostel. Pryč, pryč. Nechoď za mnou. No, já jsem jako ty, taky z zombíku. Tak si žádnej, no. Fuj. Proč jde tímhle směrem? Běž na druhou stranu. Jo, tady za chvilku. Fuj, já jsem se řekl, že jsem mu rozbil, jak zmizlo. Tak, sníme další melounek. Ale žádnou truhličku tam nevidím.
A radši bych šel do toho kostela. Asi to je kostel. A ten mě zabije, tady ten. Sakryš. No, jablíčka, to jo. Já potřebuju lahvičky. Ale proběhneme to rychle. Mlíko. Na co mi je mlíko? Jestli někdo máte v rádi mlíko, tak se stavte, já vám ho dám. Jejda, jejda, jejda. Jo, zhnilý maso. A už jsou tu zase zombíci. Jedna. Nechci nic jiného, tak samozřejmě to padne. Tak, vestička. Tak, dáme si na hlavu tady ten, tady tu helmičku. Tady bývá taky super. Máme lepší mečíček. Nebo tohle je kostel. Church. Máme kostel, budou tam lahvičky a budeme zdraví. Tyjo, 4 bedínky, super, super, hlavně ať sem nikdo nepřijde. Jo. Aha, všechno vypiju. Všechno vypiju. Super, super, z toho mám radost. Z toho mám opravdu radost, protože se můžeme vyléčit a nějaký houbičky jsou ukradený. Co ještě? Pavučinu. Tak, ještě jednu lavičku. Super, super, já myslím, že tohle je to nejlepší, co jsme mohli dostat. A mám z toho opravdu radost. Tady zabíjet nebudem. Jde po mně. Ne, po tom zombíkovi. Dáme mu něco na. Dostal lopatku. Mlíko chce? Dostal lopatku. Já, super. Tak jsme byli dneska hodní. Tady se pere někdo? Jo, mezi sebou se perou. A ještě se zombíkama. Thank you.
pojď. Tak, ještě toho posledního. Super. 16 zabití totálních zombíků. To vůbec nechci. No, já si myslím, že natáčíme 15 minut, 17, já bych tenhle díl asi ukončil. Děkuji, že jste se dívali, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. A ukončili jsme akční vložkou nakonec. A nechce se mi začínat od začátku, takže začneme až v příštím díle. A začal bych opravdu tím, že tentokrát bychom se pokusili trošku vyzbrojit, jít více na sever a sehnat pořádnou výbavu na sebe a začít je tam trošku ničit. Tak uvidíme, bylo by dobrý sehnat luk, hodně šípů a byla by potom zábava. Tak jo, mějte se moc hezky a děkuji vám, že se díváte na moje videa. Pokud mi dáte like, budu rád, protože budu s tím počítat, že se vám to video líbilo. A pokud ještě nemáte odběr, tak nezapomeňte si dát odběr. A uvidíme se u příštího videa. Mějte se moc hezky a ahoj.